Honzíku! Po průšvihu ve městě. Pražáci. A jeďte, kluci, opatrně. Opilí řidič veselý vrá. Se potřebují zašít na venkově. Aspoň, že nám vydržel ten burča. A objeví krásy Moravy. Teda v takovýho pašáka jsem ještě nebyl. Blaša. Se vším všudy. Krištof Hádek v České komedii. Ten nejlepší, co jsem kdy byla. Bobule. V pátek ve 22 hodin na CS Filmu.